Tak, dobrý den, já vás vítám teda taky na instalfestu. mé jméno Ká a jak už tady kolega Krčmář předestřel, tak dneska budu povídat opět teda o šelu, konkrétně teda o, o, tom, jak psát skript z příkazů, nebo na řádce v šelu. Jak začít, jak pokračovat a jak se z toho možná úplně nezbláznit, nebo aby, říkal, kolega, nevypadaly vám vlasy. Tak na někoho už je pozdě. Tak, já se tady pokusím přes nějaké technické problémy, které jsme na začátku měli, nějak dostat, dostat, dál. Uvidíme, jestli to půjde. Tak, snad jo. Takže první, první otázka samozřejmě jako je, jestli by vám mohl nějak jako šel pomoct při řešení nějakých problémů. A pokud ano, tak jakým způsobem k tomu přistoupit. Možná tohle to znáte, není to teda moje, ale samozřejmě první je napsat si problém, říci, říct si, o co vám jde, a krok druhý je rozpakace. Že? že to možná je pomůže, no, uvidíme. Tak to znají především matematici, uvidíme, jestli u nás to bude, u nás to bude podobné. Tak já se pokusím tu tvorbu skriptu ukázat na nějakém, nějakém příkladu, možná praktické, možná aspoň nějak vizuálně zajímavějším, a sice na nějaké animaci grafu. Představte si, že máte nějaké naměřené data z čehokoliv, teplotu, možná z nějakého bezdrátového senzoru, nebo zátěž serveru, procesoru, volné místo, cokoliv. A chtěli byste vidět, jak se ta hodnota v průběhu času měnila. Chtěli byste se podívat na nějaké video, nějakou animaci, jak se ta hodnota postupně, v postupném času vyvíjela. Tak, takhle nějak by to třeba mohlo vypadat. Nějaký velice jednoduchý, jednoduchý, jako výsledek. Můžete si sami pro sebe říct, kdybych, představte si, máte jenom sloupeček dát a výsledkem má být takovéhle video. Tak kolik asi tak řádků, rozumě dlouhých, samozřejmě ne, že to bude všechno vědom v jednom řádku, na řádku si myslíte, že by se taková věc dala jako napsat. Tak, čili, doufám, že tak. Takže máme nějaké, nějakou, nějakou hrubou představu, co bychom chtěli dělat, protože jsme to někde viděli, nebo jak nás taková věc napadla tak mám takové čtyři kroky, které by k tomu cíli možná mohly vést. Tak první je, jak vůbec si říct, jaké nástroje bychom tak asi mohli použít k tomu, abychom k tomu výsledku mohli dojít, protože asi bychom nechtěli se tady učit nějaké, nějaké knihovny a nějaké prostě způsoby, jak se vůbec kreslit, vůbec nějaké obrázky nebo jak enkodovat video a podobně. Určitě jsou na to nějaké nástroje, které by to mohly udělat za nás. Takže první otázka je, jestli takové nástroje máme a známe, jestli jsme je schopni použít. Pokud zjistíme, že ano, tak jako dalším krokem může být, že bychom si mohli připravit nějakou kostru, jako co tak vlastně, co bychom chtěli asi, co bychom chtěli asi udělat. A když víme přibližně, co bychom chtěli udělat a s jakými daty, tak vyskoušet jako naprogramovat nějaký první prototyp, který by nám uvěřil, že jsme schopni ten úkol splnit, být nějaké jako v, omezené, v omezené míře, že jsme prostě schopni ty nástroje dát dohromady tak, aby nám dali nějaký různý výsledek. No a ve chvíli, jako já nějaký proof of concept, jako s tím, ano, tohle by šlo, tak pak je samozřejmě na čase začít ten skript jako psát trošku pořádněji, abychom ho nemuseli používat jenom my, abychom ho mohli dát někomu dalšímu, aby někdo další se v tom možná vyznal, nebo abychom my se na to nestyděli a podobně. Čili to je jako první krok. teda ty nástroje, tak řekněme, že známe nástroj Gnuplot, který umí kreslit nějaké grafy, a že známe třeba FFmp, který dokáže který dokáže spojit nějaké obrázky do nějakého delšího videa. Tak, eh, velice často, když řešíte nějaký problém, tak ještě nemáte jako k dispozici ty další data. No, takže k tomu stavíte si nějaký takový jako program, který bude z naměřené na teploty nebo něčeho eh, kreslit graf, ale vy ještě tu teplotu nemáte naměřenou, ještě nemáte k dispozici data, nechci se vám čekat jako půl roku, až je budete mít, abyste jako mohli začít kreslit tak možná si vytvoříte nějaký jednoduchý generátor dat, které, který, který, bychom mohli použít. Tak já na to použiju AVK, nebo OK, chcete-li, a, a, řeknu, že začnu z nějaké hodnoty, třeba 100, teda doufám, že nebe úplně teplota, a že bych tu hodnotu vypsal. Nechci samozřejmě psát jenom jednu hodnotu a nechci, aby byla pořád stejná, tak použiju nějakou funkci random, která mi vrácí hodnotu od 0 do jedničky, a aby to bylo nějak přibližně symetrické, tak si řeknu, že třeba od minus půl do plus pí půl, pardon, půl ne, od minus půl do půl, to víte, elektro se nezapře. Spoustu let jsem tady strávil s těmi půl, pí půl různými. Takže od minus půl do půl, plus půl a tuhle tu hodnotu vypíšu a ideálně teda v nějakém cyklu, řekněme nějakých tisíc hodnot plus minus něco bychom tu, tu hodnotu chtěli vypsat. Asi víte, že, nebo možná jste i zkoušeli, že ten generátor náhodných čísel není tak úplně náhodný. Jsou to pseudonáhodné čísla a pokaždé, kdybyste ten skript spustili, tak dostanete stejnou sérii čísel, což může být jako fajn na nějaké testování, ale možná byste chtěli mít pokaždé jinou sérii, tak tam ještě můžeme přidat nějakou, nějakou inicializaci, která nám to podle, podle času nastaví pokaždé, pokaždé trošku jinak. Takže velice primitivní, jednoduchý skriptí, který on vygeneruje nějaké, nějak, řadu nějakých čísel, jak by to mohlo vypadat. Tak zavolám, zavolám ten skript, řekněme, že generátor, dá mi nějaké hodnoty, a já, protože s nimi bych chtěla počítat, nechci to pokaždé generovat znovu, tak si uložím do nějakého souboru, třeba řekněme data. Tak. Nechci tady zabíhat nějaký detailů Gnuplotu. Gnuplot je program, který se dá používat při řádky nebo dávkově. Má relativně jako jednoduchý jazyk, který můžete říct, co chcete. Tady konkrétně říkám, že bych chtěl ten výsledek nevidět v nějakém okně zobrazené, ale chtěl bych to vidět. Chtěl bych to vidět v obrázku, typu Ping, že ten soubor kam to chci uložit se bude jmenovat output a že na ose X bych chtěl jít od 0 do 1000 a na ose Y od řekněme nějakých 90 do 110, snad se tam vejdu, a že bych chtěl vykreslit data z toho souboru data. A pak to téčko a prázdné vozovky říká, že nechci žádnou legendu, nechci, nechci aby, aby se ta čára nějak jmenovala. Takže tam dám prázdnou hodnotu. Tak, čili, ten Gnuplot buď můžete krmit přímo jako z klávesnice, anebo můžete použít standardní vstup k tomu, abyste abyste řekli, co chcete. A výsledek teda uloží do souboru a když se podíváme, tak ten soubor je skutečně skutečný obrázek. Kdybychom se chtěli podívat, jak ten obrázek vypadá, no, tak vypadá přibližně jak takhle. To jsou ty náhodné hodnoty, které jsem naměřil které jsem a které se, mi, které se mi takhle zobrazí. Tak, takže máme nějaké data, A možná je tam ještě takový drobný problém, nebo druhý problém, není to úplně problém, ale možná bych nechtěl mít název toho souboru přímo jako uložený uvnitř nějakého skriptu pro gnuplot. možná bych chtěl zpracovávat data ze standardního vstupu, abych to mohl jednodušeji propojit, tak kduplot to umí, když řeknete pomlčku, tak on bude brát data ze standardního vstupu. Čili v takovém případě já jsem schopen jednak k tomu na standardní vstup poslat ten samotný skript, a zároveň hned za ním budou pokračovat, budou pokračovat data a ten, kdo potom z toho vstupu vezme, pochopí, co jsou příkazy, pochopí, že za tím příkazem už má očekávat data a ty data vykreslí zase, zase do nějakého souboru a bude to vypadat úplně, úplně stejně. Tak, čili uh, umíme vykreslit umíme vykreslit uh, obrázek, to je na dobré cestě, takže bychom si mohli zkusit vytvořit nějakou kostru uh, toho skriptu. Čili co tak asi bude potřeba udělat, nějaká myšlenka, nějaký sled myšlenek, který bychom, který bychom jako zapsali potom. Čili začnu, asi dáte hashbang na začátku, že to bude skript v beši. Dobré je na začátku toho skriptu napsat, o čem ten skript je, co ten skript dělá, protože když to neuděláte, tak budete mít různě po systémech skripty, které řeší určitě spoustu zajímavých úkolů, ale vy si typicky nespomenete, když ho potřebujete, kde, kde ten skript je a jak se jmenuje a tak ho začnete psát znova a pak zjistíte, že na různých systémech máte různé verze v podstatě téhož nástroje, ale pokaždé znovu napsaný. Takže řekněme něco jednoduchého, ten ten bude dělat nějakou animaci grafu z nějakých vstupních, vstupních hodnot. Co asi bude potřeba? Tak um, asi když bych chtěl, aby se, aby se to vyvíjelo v čase, čili aby ty data se postupně měnily, tak bych potřeboval nejdříve teda vytvořit jednotlivé snímky pro tu animaci, protože to nebudou pořád stejné snímky, a pak bych je potřeboval spojit dohromady do jednoho videa. Tak, možná bych si ještě vzpomněl, že když budu tvořit ty snímky, tak aby mi tam jako zase nezůstávalo na tom file systému, takže bych je mohl po sobě uklidit. Tak, co, co se týče přípravy těch snímků, tak řekněme, že pro každý snímek si připravím nějaké data, potom zavolám ten grupot, který mi vytvoří obrázek a pak bych potřeboval ten obrázek, protože se bude pořád stejně si nějakým způsobem přejmenovat tak, aby se, ty, aby se ty, soubory lišily. Takže to je taková kostra, kostra, toho skriptu. Dobré je, nebo mě se to jako vyplatilo, tak začít těma komentářema, čili už v tuhle chvíli je to, jako to, není problém spustit. Můžete to spustit a ono to bude fungovat. Nic to nebude dělat, ale bude to fungovat. Nebude to dělat chybu. Občas se totiž stane, že se u nějakého toho kroku zadrhnete a řešíte ho, řešíte ho, řešíte ho, stojí vás to spoustu námahy, úsilí. A když to konečně vyřešíte, ten jeden maličký problém, tak si jdete, uf, konečně mám hotovo. A zapomenete, že jste ještě měli udělat dalších pár věcí, no, že to ještě není úplně konec. Takže tohle vám jako dá jednak představu, co všechno bude potřeba udělat a někdy zjistíte, že možná byste potřebovali ještě nějaké parametry, možná byste potřebovali ty data nějak jinak, někde jinde, jo, že už při tom rozmýšlení v, v těch komentářích vám jako může pomoct s tím řešením, protože vás to ještě nestojí, nestojí žádný kód, žádné, žádné, velké úsilí. No a na konci výhoda je, že máte, že máte okomentovaný, okomentovaný kód. Tak, čili máme nějakou představu, jak by to mělo vypadat, a můžeme udělat nějaký prototyp. Řekněme, prototyp 1, možná jich bude víc. Takže teď jde o to, ty jednotlivé fixmí, co tam jsou v tom textu, nahradit za nějaký skutečný kód. Čili, když chci udělat něco pro každý snímek, a řekněme, že tam těch řádků mám tisíc přibližně, takže bych chtěl mít třeba tisíc snímků, čili já tady udělám nějaký cyklus, který postupně bude se vyvíjet od nějaké jedničky po tu tisícovku a vždycky pošlu, uh, pošlu skript k tomu gnuplotu a k tomu mu pošlu prvních N řádků, nebo zpět v tuto chvíli prvních I řádků z toho souboru data. Tohle to všechno pošlu gnuplotu. To používám blok příkazů pro uh, přesměrování, že z celého bloku příkazů, čili ty dva příkazy za sebou, výstup jejich půjde do toho gnuplotu. Čili výsledkem bude soubor out, který který teda akorát přejmenuju nějak inteligentně podle toho, podle toho čísla toho snímku, čili podle toho I. A protože bych chtěl, aby to bylo nějak jako pěkně seřazené, tak by bylo dobré, že bych tady použil třeba nuly na začátku pro, pro zarovnání. No, čili to veď od 0,01 až po, až, po, až, po, tlid, až po tu tisovku přibližně. Tak, jak to spojit dohromady? Jednoduchý FFMP, kterému řeknete, že vstupní soubory jsou pingy, které mají zase úplně stejný přepis, čili jsou to tři, tři desítková čísla, tečka, a výsledek bude nějaká animace MP4. Protože mi vznikne celá řada těch png souborů, tak by bylo dobré po uklidit, prostě smažu všechny tyhle ty soubory. Takže tohle je nějaký jako základ, můžeme vyzkoušet, jestli to bude fungovat, takže dám tomu práva spustitelnosti, a skript spustím. Výsledkem od chvilku teď poběží, budou se generovat snímky, já jsem to trošku urychlil, abychom na to nemuseli čekat, a tady už FFmpeg už, už, kóduje, eh, škoduje to video. Čili mám, mám animaci, jo, když si ji pustím, tak to je animace. Není náhodou, že to píste nám animace, jako byla na začátku. Tak, takže v podstatě dalo bych si říct, ano, a viděli jste těch řádků, nebylo tolik, je možné dát ty jednoduše na pár řádků dělat takovouhle věc, ale to jsem tady nechtěl prezentovat, nechtěl jsem prezentovat, jak se tady jako dělá nějaká, nějaká, animace. Čili, to je ten náš základ, bohužel teda zajímavější a jako vizuálně jako efektnější už to nebude. Jo? Čili teď už se budeme dál hrabat, hrabat v tom kódu. Někdy, než se začnete jako do toho kódu dál hrabat, tak je někdy dobré udělat jako krok zpátky a zkusit, jestli náhodou nějaký jiný přístup by taky nevedl k cíli. Ten první přístup byl, že jsme měli statický skript pro GNUplot a dynamicky jsme generovali data. Možná by to šlo taky otočit. Sice, že bychom, měli, že bychom generovali skript a data by byly staticky ve statickém souboru. Čili trošku jako opačná myšlenka, můžeme zkusit implementovat. Čili mám tady nějaké jednoduché echo, které mi ten skript vypíše na výstup, a všimněte si, tady je teda ten soubor data, um, uvedený uh, pořád stejný. No ale když už, to, když už generuju tenhle ten skript, tak bych ho nemusel generovat po každé stejně. Mohl bych místo toho souboru out.png generovat po každý jiný soubor, protože se to generuje ten název, tak ať se ho vygeneruju už rovnou. A tím pádem pak nemusím dělat přeměřování toho souboru. Tak to je první věc, ale pořád data jsou v tom souboru jsou stejná. Ale se Gnuplot umí pustit si nějaký další příkaz, kterým profiltruje ty data. No, čili třeba pro příznivce 7, které mám, že vytáhnu od, od nějakého i, vezmu 100 řádků. A jak se to i posunuje, tak se posunuje i ta stovka těch řádků. Čili postupně, tak mám nějaké okýnko, oký sliding window, které mi jezdí po těch datech a vykresluje se to. Místo čáry, to tady budu mít vykesené v nějakých, v nějakých sloupečcích, No a to celé chci zase udělat v nějakém cyklu, tentokrát ne do tisíce, protože to okýnko je teda velké z toho, z toho řádku, tak to budeme do, devíti 900. Čili zase uh, dám práva spustitelnosti, skript spustím a uvidíme, co z, toho, co z toho vypadne. Tak. Tak, generují se obrázky, koduje se video a můžeme Můžeme se podívat. Tak teď stejné, stejné, data, jenom jiný způsob animace, jiný průběh. Jo? Tak zase můžete se někdo představit nějakou, nějakou, raketku, která tam nad tím jako lítá a střílí. Tak. Čili máme dva různé přístupy. Já pro další, další povídání výjdu třeba z toho prvního. A čili máme jakoby hotovo a teoreticky můžeme jít řešit nějaký jiný palčivý problém listová. A nebo můžeme se jako zabývat tím skriptem dál a zkusit ho nějakým způsobem vylepšit. Tak, čili, to je ten, ten kód, který jsme měli teda skriptový začátek. Uh, pár věcí, co nás jako asi napadne nebo trkne, že je tam spousta, spousta jako zakódovaných řetězců a hodnot, které jsem tak nějak jako vycucal z prstů, možná by bylo dobré, aby se ty hodnoty spočítaly sami. Tak první hodnota je tam zrovna ta tisícovka, No, že to má být zhruba do tisíce. No, proč zhruba do tisíce? No, protože jsem měl tolik řádků, no, nebo nějaký 9,99, nebo něco takového. No, možná by, to šlo, možná by to šlo spočítat. Tak jak bychom spočítali počet řádků? Tak to je asi úplně triviální zážitost, za to napouštím třeba vc minus l, ale to mi tam bohužel dá i název toho souboru. Tak můžeme potrápit kočku zbytečně a tímto vc zbavíme informace o názvu toho souboru. No a bez trápení kočky, nebo kotičky, nevím, by to mohlo být teda takhle pomocí přesměrování rovnou bez toho ketu. Čili tady máme kus kódu, který bychom mohli vtělit do toho našeho skriptu, čili řekneme, že máme třeba počet řádek, takhle jednoduše, no a pak už tady stačí jen tu tisícovku nahradit za ten počet těch řádků. Tak to je první taková, první taková, věc. Další věc, která s tím souvisí, nebo další problém je, že jsme řekli jak tomu printfu, tak pak tomu ffmpegu, že formát toho souboru, že je na, na tři, decimální místa, je to, je to zrovnané, což mi od jedničky do 999 tak zrovna jak výjde. Někdy tak jako ale ne vždycky. Jo? Takže možná trojka bude moc, možná málo, možná bych to chtěl trošku pořešit. Otázka je, když vím, kolik mám řádků, jak zjistím, kolik, kolik znaků na to budu potřebovat, čo? kolik digitů tam mám. Tak stačí mi jenom zjistit délku té proměné počet řádků. Jo? Její délka mi říká, kolik digitů potřebuji. Takže tak jednoduché to je. Mohl bych to samozřejmě použít takhle přímo ten zápis rovnou, ale udělám s tou proměnou, protože to budu používat na více místech, tak ať, to, ať ten kód neduplikuju. Takže tady to změním, pak bych to změnil dál i v tom, i v tom volání to FFmpegu. Tady je důležité kolem té proměné dávat složené závorky, protože další písmenko, zatím digits, je D, -čko, které říká tomu printfu, že to chci sformátovat jako, jako, ty decimální čísla, desítkové, a to by si mi s tím digits jako hádalo a ten šel by si myslel, že ta proměna se jmenuje i s tím D -čkem na konci, takže já potřebuji říct, že ne, prominálo se nějak digits a to děčkou, už tou nepatří. Tak. Uh, další věc, která mi může trošku vadit je, že ten můj skript potřebuje ještě další pomocný soubor, a konkrétně teda ten soubor uh, testplot, kde mám ten uh, ten, uh, ten skriptík pro gnuplot. No, než se budou tahat dva soubory a řešit, jako v jaké to cestě je relativně absolutně reál, možná bych se to mohl zbavit a sem bych rovnou, protože to je pár řádek, obsah toho souboru mohl vložit. Takže já místo toho, abych vypsal obsah souboru, tak použiju i dokument v zápětí. První ještě, ještě, další věc, která tam je, je určit minimum a maximum, které bych chtěl zobrazit. Já jsem to tak jako od oka řekl, že když se začínal na stovce, tak něco mezi 90 a 110 by se mohl hodit. No nebo bych si mohl ty seřadit a zjistit první hodnotu, poslední hodnotu a to mám to minimum, maximum. Kdyby se vám nelíbilo, že to je jako na dva volání toho sortu a že to vám dvakrát a pak si z toho vezmu první řádek a poslední řádek, možná by to šlo i bez toho sortu úplně, to je zase pro znalce AVKčka na první řádce si řeknu, tak to je ta první hodnota, tak to je když tak nějaké teda minimum a maximum zároveň. A pokud časem v dalších řádkách narazím na větší hodnotu, tak si je vložím do, to, do, té proměné max a pokud na menší hodnotu, tak si vložím do té proměné min. No a na konci, až celý ten soubor projdu, tak bych si mohl vypsat ty hodnoty minimum maximum, čili řeknu, že chci teda vypsat tyhle ty proměné, oddělené dvojtečkou, protože ten gnuplot očekává dvojtečku mezi nimi, tak si to tady můžu rovnou, rovnou takhle zapsat. Jo? Přičemž ta dvojtečka je řetězec, takže ho uzavírám do úvozovek. Zpracovám tenhle ten soubor a mám takhle jako jedním průchodem zjištěné to minimum maximum. Kdyby byl líný tohle to celé psát, tak řeknu, že zavolám teda ten sort, a použiju třeba set, který mi vypíše první a poslední řádku. Uh, ten set nemá proměny, ale má něco, čemu se říká hold Buffer, čili já jsem schopen první řádku si schovat na později a až jsem na konci souboru, tak si za to přidat tu poslední řádku a pak nahradit novou řádku na, za dvojtečku. No, Udělá to stejnou věc, tak to je trošku set porno tady. Tak řekněme, že zrovna třeba takovéhle řešení by se mi líbilo, tak, uh, protože to je, na, to je krátký zápis. Uh, tak se nějaká proměná range, nějaký rozsah, že bude takhle zjištěná. No a pak do toho skriptu můžu zapsat jedna, která uh, pří, přímo ten obsah toho GNU uh, podskriptu a zároveň tam můžu použít náhradu proměných jako počet těch řádků a, a, ten rozsah. No, takhle to jako zabalím víc, víc dovnitř. Tak, uh, co teď s tím? Další věc, která je tam natvrdo řečená, je název toho souboru. No, měl jsem soubor data, možná abych to chtěl, aby to fungovalo i s nějakým jiným souborem, tak bych potřeboval ten soubor data nahradit za nějakou, ideálně za nějakou proměnou. Tak já si udělám takovouhle na první pohled zbytečnou věc, jako že si udělám proměnou data, která obsahuje řetězec data. Mimochodem, ideálně jako doporučuji kolem toho hrávat apostrofy, protože nevíte, když se k tomu skriptu kdo dostane a co tam jako bude měnit. A v tomto případě tam ty apostrofy jsou úplně zbytečné, nepotřeboval bych je, ale když by si k tomu šel někdo a řekl, že tam má moje vlastní data, pěkně s mezerama, tak najednou už by to přestalo fungovat. už by to nefungovalo. Tak doufám, že když k tomu přijde někdo, kdo tomu nerozumí, tak apostrofy nechá být a změní nějaká tu, tu hodnotu uvnitř. No a teď všude, kde je napsáno data, tak stačí to napsat do data a máme to, máme to, takhle pěkně pomocí té proměné. Zase doporučuji vždycky kolem těch proměných psát uvozovky, aby se vám to nerozpadlo na více slov. Kdyby náhodou napadlo, dát do názvu to, nebo dohodnuté proměné více, více, slov. Tak, takže teď už místo toho, abych měl na mnoha, mnoha místech řečeno, že ten soubor jsme data, tak už to máme jenom na jednom místě. Tak to je jako trošku, trošku zlepšení. Protože cestou vytvářím celou řadu, celou řadu souborů začasných, ty na konci mažu. Otázka je, jestli v aktuálním adresáři je to správné místo, kam ty soubory vytvářet, anebo jestli není nějaké lepší místo, kde to vytvářet. Nějaký dočasný soubor, dočasný adresář, aby to bylo někde jinde. Tak přístupů k tomu, jak vytvořit dočasný soubor nebo adresáře, je celá řada. Určitě možná některé z nich budete znát. Například si řeknu, tak dobře, bude to v adresáři lomeno To je takové místo dobré, kde se ty dočasné soubory očekávají. A možná bych vám jako nepři, jako, přišlo, jako neúplně ideální, že ten soubor by se jmenoval vždycky stejně. No, tak by někomu napadlo, že použije proměnou dolar nula, což je název skriptu, čili ten dočasný soubor jednoho skriptu se nebude přepisovat dočasným souborem nějakého jiného skriptu vašeho. Problém tohohle je, že to je statické, čili když to spustíte vícekrát, jo, tak se to sejde v jednom souboru a ty jednotlivé instance spuštěné si budou přepisovat ten, ten soubor. Tak bychom potřebovali aby, to, aby ten název byl unikátní, tak bychom do toho mohli zakomponovat třeba proměnou Duar, což je PID aktuálního procesu. A protože každý proces v tom systému má jedinečné ID, tak se nemůže stát, že by se, že by se potkali uh, dvě instance vašeho skriptu v jednom souboru. Každý bude mít, bude mít svoji. To je trošku... Nebezpečné, protože to je jako relativně snadno předvídatelné. Čili, kdybyste si tam uložili nějaké data a pak je používali, což je přesně situace, kterou my děláme. My do těch souborů vložíme, vložíme nějaké obrázky a pak ty obrázky spojíme do nějakého videa. A někdo by se nám tam mohl jako pohrát si s tím a mohl by ten adresář vytvořit ještě před náma a naplnit tam svoje, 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 nějaké, svoje nějaké hodnoty. Takže by bylo minimálně ještě dobré, když už to děláme takhle, abychom si alespoň zkontrolovali, že ten adresář nebo soubor, vytváříme, takže je skutečně náš. No, že nám tam nikdo je To Je jeden z takových častých způsobů útoku, že vám někdo postřičí data, aby se zkontrolujete, že nejsou vaše. Jak jsem říkal, tohle je trošku převídatelné, to je ten problém, že někdo by mohl říct, no dobře, tak teď poslední PID bylo nějaké, tak já vygeneruju pár dalších do zásoby a on se to, on se to nechytí. No. Tak by jako mu dobře. Tak v takovém případě já zkusím si vymyslet nějaké, nějaký náhodný, náhodný, náhodný jméno souboru. Tady to mám pomocí proměnné random, ale můžete si představit samozřejmě cokoliv jiného. Zkusím jméno souboru. Když tam je, no tak vymyslím nějaké jiné jméno souboru. A budu tak dlouho vymýšlet, dokud nenarazím na nějaké unikátní, co tam ještě není. A pak takový, takovýhle soubor si vytvořím nový adresář. Tak zase ti z vás, co znají nějakou prešistém trošku podrobněji, tak víte, že to typický race condition. Že vy v jednu chvíli se ptáte a pak někdy jindy, později, tu věc nastavíte. No? Čili mezi tím, co se jeden zeptá a co to nastaví, tak někdo jiný se může zeptat na to tež a oba si budou myslet, že mají unikátní název. Čili tyhle řešení obecně nejsou úplně, úplně dobré řešení a tak otázka je, jestli existuje nějaké, nějaké jako lepší řešení. Možná znáte různé jako, mm, obezličky typu vytvořit adresář nebo vytvořit symbolický link, prostě něco, co se buď povede nebo nepovede a zároveň to nemůže být na tom file systému fyzicky jako vícekrát. Je to zbytečně, zbytečná komplikace, každopádně dnes shell moc nemá nástroje na to, jak tohle ten test and set, no, čili jako zkontroluji a nastav, udělat atomicky. Naštěstí existuje program, příkaz, který jsme mkrtem, který přesně tohle to řeší. Čili jeho smyslem je vytvořit vám dočasný adresář nebo soubor unikátního jména atomicky. No, čili aby se nemohlo stát, že tam takovéhle, takovéhle soubory nebo adresáře budou dva. Když to jenom zavoláte, tak vám to řekne v adresáři lomeno nějaký název souboru tmp. a nějaký, nějaké, nějaký náhodný řetězec. Pokud byste to chtěli ovlivnit, tak to můžete dát argument, a tím argumentem, těma x vlastně ovlivňujete polohu a délku těch náhodných řetězců. Méně než tři se tam dát nedá. No a případně, pokud byste chtěli to vytvořit někde jinde, než v adresáři TMP, tak je možné tomu dát přepírat minus P, jo, cestu do nějakého adresáře, kde to budete vytvářet, případně nastavit nějakou proměnou prostředí, ale to je detail. Čili to je to, je to dobré řešení, které jako zajistí, že buď vám vytvoří unikátní soubor nebo adresář, anebo skončí neúspěšně. No, jiná, jiná, varianta není. Jenom ukázka toho, jak se to používá. To použití je velice jednoduché, prostě to zavolám a ono mi to na standardní výstup řekne název toho, co vytvořil. Protože jsem na, na začátku neřekl nic, tak to standardně vytváří soubory prázdné. Pokud bych tomu dal přepínač uh, minus D, tak mi to vytvoří adresář. No, čili se ptám, co to je, zač to vytvořené, tak mi to řekne, že to je adresář. Tak, kdyby to už takový, taková položka už tam byla, tak to prostě zkusí znova a má relativně jako velkou vytrvalost v tom, jak dlouho to zkouč, zkouší. Když se mu to nepovede, tak řekne, že to teda, že to teda nezvládnu. Takže takovou nějakou věc bychom si mohli zakomponovat do toho našeho skriptu. Čili všude tam, kde pracujeme s cestama, stačí, aby na začátku v té cestě byl ten adresář, který si vytvoříme, čili to, co vypadne z toho tempu, vložím do té proměny tmp a na těch příslušných místech to pak, to pak opravím. Tak. Čili máme... soubory v, nějakých dočasných, v nějakém dočasném adresáři, mohli bychom otestovat ten vstupní soubor. Samozřejmě já jsem ten soubor vytvořil, vidím, co tam je, vždyť jsem to tam sám psal, skoro vlastním krví a vekáčkem. No ale zase situace se časem může změnit, možná ten soubor jsem smazal, možná jsem, se ho přeměnoval, možná má nějaký špatný formát, nevím, když se tomu vrátím za půl roku, za rok. Čili jenom to jako lehkovážné, jako nastavím si název toho a budu dál používat, budu věřit, by asi chtěl trošku jako, jako vylepšit. Takže chtěl to třeba otestovat, jestli ten soubor v tom adresáři jako vůbec je, jestli vůbec existuje, jestli to obyčejný soubor. Takže bychom mohli udělat jednoduchou konstrukci if then else. Pokud tam ten soubor je, tak budu dělat to, co chci. A pokud tam ten soubor není, tak vypíšu nějakou chybou hlášku a skončím s nějakým nenovým kódem, třeba tady dvojkou. Problém tohle přístupu je v tom, že jakmile budete mít více testů, které budete chtít dělat, tak se vám to takhle do sebe začne zanořovat. A vy ten kód budete pořád odsazovat, odsazovat, odsazovat. A když pak máte přidat další podmínku, tak si řeknete, no, to se mi asi už nechce. To bych to tam musel, já bych vám musel najít ty if then else, které k sobě patří, a pak to jak odsazovat. A když mi to nevíde, tak to budu půl hodiny nebo půl roku ladit, než se k tomu jako dá do hrabu, tak se na to radši vykašlu. Kdybych chtěl ty testy přehodit, že nějaký, to pořadí jiné by mělo dávat jako třeba lepší smysl, no tak to už by byla úplně, úplně konečná. Jednoduchá algoritmická finta stačí, když místo toho, abych testoval, že je splněná podmínka, kterou chci, tak já budu testovat, jestli je chyba, no? že, že není splněno to, co chci. Čili v tu chvíli se mi to strašně zjednoduší, se mi to zlinarizuje. Čili já se ptám, jestli tam není soubor, tak vypiš zvlášku, že tam není soubor a skončí. A když ne, tak pokračuj dál. No a pokud to třeba není čitelný ten soubor, nebo je prázdný, nebo něco prostě při jakékoliv chybě skončím s nějakou chybou hláškou. Takže se to jako zjednoduší. No a další krok je, že bychom, že jste si možná všimli, že se tam nějaký kód opakuje. Tak to je ideální chvíle na to, si zařídit nějakou funkci, která by mi to zase jednak zjednodušila a abych nemusel psát pořád ten samý kód. Takže to červené, bo to, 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 to barevné, tam to světlejší je, pokud po, je stejné, takže udělám z toho jednoduchou funkci error, která bude mít na, na starosti dvě věci. Vypsat chybou hlášku a skončit na tím kódem třeba dva. To vypsání té chyby hlášky, asi, abych, uh, bych měl ideální, ideálně chyby, by si měli hlásit na chybový výstup. Čili je tam přesměrování na chybový výstup a bylo by fajn, kdyby ty hlášení měly nějakou jednotnou formu. Je možné, že ten váš skript bude součástí nějakého jiného skriptu, takže aby pak bylo jasné, který skript hlásí, tak tam mám, že teda název skriptu, pak, že se jedná o chybu a případně nějakou chybu. Čili to, co zadám jako parametry tomu tomu printfu, tak to mi vypíše za sebe, prostě to hlášení mi tam vypíše. Čili teď se nám to zjednodušilo, jenom na zavolání té funkce error. No a protože už tam ta funkce vlastně jenom jedná, tak bych to mohl ještě víc zjednodušit a mohl bych použít podmíněné spuštění příkazů, čili když není soubor, tak zahlaš chybu a skončí. Když není čitelný, zahlaš chybu a skončí. No, čili z, toho, z těch několika řádků se nám to jako zrclo na jako dva jednoduché řádky, kde není, po, není, jako problém přidat další nebo je prohodit, udělat s tím cokoliv. Ještě možná je tam trošku zbytečné ten vykřišník s tou, s tou negací, takže já bych mohl použít místo vykřišníku bych použil dvě svislítka místo dvou ampersandů, čili testuje se to soubor a když ne, zahlásím chybu a skončím. No a takhle můžu k tomu přidávat jakékoliv další testy, například jestli je soubor prázdný. Možná bych chtěl zkontrolovat, jestli ta vnitřní struktura toho souboru, čili že tam mám jenom, jenom čísla, že to odpovídá. Takže vyzkoušíme si třeba udělat nějaký třeba regulární výraz, který by otestoval, co je a co není číslo. Tak já si udělám nějaký testovací soubor, kam si napíšu jak něco, co je číslo, tak něco, co není číslo, podle mě, a začnu ladit regulární výrazy a koukám se, to je pomocí příkazu kom, které, které, řádky budou odpovídat a které, které ne. Čili řeknu, má to být jenom jedna cifra, tak mám tam tu nulu, ale třeba dvojciferné číslo už to nevezme. Když řeknu, můžu tam může mít více cifer, tak vidím, že už mi to mečlo dvě položky a vidím, co ještě mi to nemečlo. Jo? Případně, co mi to mečlo víc, než jsem chtěl. Možná na začátku může být taky mínus a možná, že před tím číslem může být ještě desetiná, desetiná tečka. Jo? takže mám tam i desetinné čísla. No a možná před tou desetinou tečkou by ještě mohly být zase nějaké další cifry. No. takže žádná nebo, nebo více cifer, napíšu takhle s No a řekněme, že tohle, tohle je ten, ten regulární výraz, kterému jsem chtěl dojít, kdy mi to označí všechno, co je číslo a to, co jako číslo nevypadá, mi jako neoznačí, nevezme. Takže já zjist, budu zjišťovat, jestli mám nějaké řádky, které by neodpovídaly tomu regulární výrazu. No, čili mám tamto minus V, který mi říká, že to neodpovídá regulárnímu výrazu. Čili pokud taková řádka nějaká je, tak vypíšu asi nějakou chybovou hlášku. Tady ta chybová není úplně konzistentní s tím ostatníma, protože by se tam nevyšla, nevyšla, na ten slide. Tak. Um, ve chvíli, kdy začnu dělat si takové jako nějaké další podmínky, co všechno to musí splnit, tak je možné, že se to vůbec uh, k tomu dalšímu kódu nedostane, a nedostane se to nakonec, kde já někde možná uklízím po sobě nějaké, nějaké ty dočasné soubory. Já jsem se na začátku vytvořil dočasný adresář a pokud to tím, tím, erodem skončí, tak není nikdo, kdo by to po mně uklidil. Takže bych nějak měl ošetřit, že ještě předtím, než ten skript skončí, že to po mně někde uklidí, nebo že to po sobě uklidím. A k tomu se používají trepy, respektive um, existuje příkaz, vestavený příkaz šilu, který se jmenuje trep, kdy můžete říct, co se má stát, když přijde nějaký signál. Takže když ten signál přijde, tak se asynchronně ta ten kód, který tomu zadáte, tak se spustí. A existuje speciální takový, takový virtuální signál, který se, jmenuje, který se jmenuje exit. A já řeknu, že když přijde exit, čili když skončí skript, tak ještě než úplně skončí, tak já tady posluji uklidím, smažu, Smažu tady ten dočasný dočasný adresář. Mimochodem, tam ještě předtím jsem přidal uh, podmínku, že pokud se nepovedlo vytvořit ten adresář, tak teda zahlásím chybu a skončím. Tady není potřeba, abych to posledně uklízel, protože se ten adresář nepovedlo vytvořit. Ale když už jsem ho vytvořil, tak první věc, kterou udělám, je, že nastavím po sobě, po sobě ten úklid. Můžete to samozřejmě i prohodit, ale je to celku jedno. Tak. Uh, možná, bych, možná znáte tu situaci, přijde skript a najednou to buď úplně dobře nefunguje, nebo vy přesně nevíte, na čem to jako mrzne, jak, kde se tam berou ty data, co to, co to bere za data, co nebere za data a začnete si tam různě e, psát nějaké echo, teď jsem tady, echo, teď jsem tady a v proměně A mám pětku a v proměně B mám sedmičku a, a takhle začnete nějakým způsobem něco ladit. A, tak možná bychom se na to mohli napsat pár úplně primitivních, jednoduchých funkcí, které by nám s tím pomohly. Takže tuto funkci, která nám vypíše chybou hlášku a skončí, tu už tam máme a my ji můžeme použít e, v lehké obměně například k tomu, abychom si řekli tady nějaké ty debugovací hlášky. E, problém, problém malinko nastává s tím, když vy tam takové tu tuhletu, třeba funkci debug zavoláte tak ona taky budete volat po každé. No, po každé, když ten skript spustíte, tak vám to po každé tyhle ty debug hlášky bude pisovat. No a ve chvíli, když máte jako hotovo, máte odladěno a chcete jako mít proušní skript, tak začnete tyhle ty debug informace mazat. A stane se občas, že smažete toho víc, nebo že poškodíte tu syntaxi, protože tam byly třeba jen, jenom, ten příkaz žádný jiný tam nebyl. <coughs> Pardon. A Uh, takže než mazat a přidávat tyhle ty debug informace, a když to odladíte, tak za, za, za týden zase ladíte znova, zase tam ty informace přidáváte, tak místo přidávání a dávání pryč té hlášky debug, tak bychom mohli podmínit vypisování těch, debug informací nějakou proměnou. Čili když budeme proměnou nastavenou na, řekněme, cokoliv jiného než nula, tu debug, tak se ta debugovací hláška vypíše. Tak, uh, kdybyste chtěli jako nějaké jako, vizuální ef no, efekty, nevím, na té řádce, ale možná to znáte z těch instalátorů, že tam máte nějaký progress bar, nebo že se tam točí nějaký mlínek, nebo něco takového, tak já si tady udělám pole, které bude mít čtyři hodnoty. Svislítko, lomítko, pomlčku a zpětné lomítko. A když, budu, když vytvářím ty jednotlivé snímky, té animace, tak to relativně dlouho trvá. A já bych chtěl vědět, že tam je nějaký postup, by to nezaseklo, že má cenu čekat a přibližně abych viděl, jak dlouho ještě. Takže jak já budu procházet, já to tam třeba do stovky, abyste to rychle viděli, budu procházet tím, tím souborem, tak si budu počítat nějaké procenta. No? Čili kolik řádků už jsem zpracoval z toho celkového, z toho celkového počtu a pak bych vypsal nějakou informaci o tom, že nějaké tyhle ty procenta už mám splněné a Nechci, aby ty řádky šly takhle pod sebou, já bych chtěl, aby se to v tom terminálu přepisovalo, no, aby to zbytečně mi negenerovalo spoustu, spoustu textů, aby možná nějaká zajímavá informace mi neodjela. Takže tam mám ty backspacy, že smažu, co tam bylo, pak tam napíšu, kolik procent už mám hotovo a, a, a takhle pořád okolečka. No. Čili, e, takže vypíšu procenta a pak ještě tam chci mít ten točící mlínek, no, který říká, že se něco děje tak já teda budu z toho polaricky vybírat tu nultou, první, druhou, třetí, nultou, první, druhou, třetí položku a takhle se to bude jednoduše, jednoduše cyklit. Abyste něco viděli, aby to bylo příliš rychlé, tak tam dám nějaký slíp, takže to takhle nějak jako, jak probíhá. No, tak ten taková srandička, jako, ale občas to může mít i nějaké praktické použití. Tak. Čili to je maká zakomponování, čili já na začátku řeknu, kolik už mám hotovo a pak teda s každým snímkem tam jako začnu něco točit a přidávat nějaké procentíčka. Tak, blížíme se možnou k závěru. Pořád je tam ještě spousta věcí, které mám tam natvrdlo natvrdo řečené. Mám tam to, jestli bude nějaký debug režim, nebo nebude debug režim, nebo nějaké hlášky, jestli se budou vypisovat, nebo nebudou. A pak taky, pak taky název toho souboru. Takže to jsou ještě věci, které zpracujeme. To první vyřešíme pomocí přepínačů. Řekněme, udělám si ve toho skriptu si nějakou funkci help, která mi vypíše, když budu chtít, tak mi vypíše, jak se ten skript má používat. To taková nápověda, ideálně v nějakém takovém formátu, na který jsou užitelé zvyklí, který případně můžu skopírovat myší, vložit a uvidím, co se stane. Čili řeknu, že ten příkaz se používá tak, že tam název toho příkazu, pak tam může být volitelně nějaký přepínač V jako verbou, s kterými bude nějaké zvlášek zobrazovat. Pak třeba ještě nějaký přepínač C, který mi bude říkat, jaké, jaký, jakou příponu videa bych chtěl mít. No a pak tam bude jeden nebo více souborů, které budu zpracovávat. A případně háčko by mi zobrazilo tenhle ten help. Zase velice často, když, když píšete tuto nápovědu, tak se jako uvědomíte, co všechno, jako čím vším byste dalo parametrizovat a pak už to stačí jenom jako naimplementovat. Tak jakým způsobem se to implementuje? Tak e, příkaz nejjednodušší, e, který vám pomůže se zpracováním e, přepínačů z příkazové řádky, je příkaz getOpts. E, ten příkaz getOps typicky bude dva argumenty. Ten první argument říká seznam přepínačů, které mám jako znát. A pokud je u toho písmenka, nebo zatím písmenkem dvojtečka, znamená to, že ten přepínač má svůj vlastní argument. A další, další parametr říká, jak se budeme jmenovat proměna, kam se uloží výsledek toho zpracování. Ten get getOps na jedno zavolání vám zpracuje maximálně jeden přepínač a skončí úspěchem nebo úspěchem, podle toho, jestli přepínač se našel nebo se nenašel. Čili já pak tady mám vevnitř toho valcyklu mám case, který na základě hodnoty, čili to, co mám v té proměně opt, tak se větví, větví ten kód, čili když bude háčko, tak zobrazím help, protože uživatel chtěl help, tak já jsem ho dal, takže já mu zobrazuju na standardní výstup a končím úspěchem. Pokud zadal V, tak já zvětším nějakou hodnotu verbous o jedničku. Mohl bych případně jako pro různé úrovně upovídanosti pak mít různé, různé hlášky. Pak budu mít nějakou proměnou kontejner, kde si řeknu, když uživatel, když uživatel zadá Zadá ten přepínač, tak jakou příponu chce mít, chce mít u toho videa. No a pokud zadá jakýkoliv jiný přepínač, tak ten getOpts do té proměny opT, kterou jsem si zvolil, mi vloží otazník. Čili pokud se dostal otazník, znamená to, že uživatel zadal špatný přepínáč a já mu vypíšu help, protože to byla chyba, tak na chybový výstup a skončím, skončím neúspěchem. Poté, co se zpracuje, co se zpracují přepínače, tak já se těch přepínačů zbavím pomocí shiftu. Úplně na začátku je ukázka, jak to vypadá, čili já volám tady nějakou svoji animaci, dávám tam přepínač V, přepínač C se svým argumentem AVI a, ještě s argumentem, a další argument je data. uvnitř šelského skriptu jsou, ty, jsou tyhle ty slova v těch proměných 0, 1, 2, 3, 4, Čili, když to zavolá poprvé, v té opt, existuje nějaká proměna opt-in, kterou se ten getop zřídí. Na začátku je tam jednička, čili zpracovává se první argument, čili to minus V. Get-ops podívá se, jestli to začíná pomičkou. Když to začíná pomlčkou, vypadá to jako přepínáč, podívá se do těch písmenek, které má znát, jestli je to známý přepínáč. Pokud ano, tak to do té proměné opt nastaví v tomto případě V, protože rozpoznal přepínač V. Opt-in posune o jedničku, na další, nespracovaný přepínáč a skončí úspěchem. Pro další zavolání, teď tam vidím C, a začíná to pomlčkou, takže vypadá to jako přepínáč a protože C má u sebe dvojtičku, tak ten getops ví, že ještě má vzít další slovo a to slovo uložit do proměné opt-arc. A protože sežral dvě slova, tak opt-in bude teď čtyřka. Koukne se na čtyřku a nezačíná to pomlčkou, nevypadá to jako přepínáč, či ten getopt skončí neúspěchem. Tím pádem jdu na dán a udělá se ten shift, což mě připraví o ty zpracované přepínače, protože já to shiftnu o tři položky, takže z dolar 4 teď už budu mít jenom dolar 1. Čili přepínač jsem zpracoval, zbavil jsem se jich a teď už tam mám jenom argumenty. No a jak zpracovat argumenty? Tak to si ukážeme tady. Poslední, v poslední části. Čili řekněme, že teda jsem zpracoval ty přepínače a nastavil jsem si proměnou data na název toho souboru. A pak tam byl zbytek celý ten skript, který to, dělal to, co jsem potřeboval. Tak já bych potřeboval říct, že to data není na Trado, ale že to je ten argument, který přišel od uživatele. A až zpracuju, čili to, co všechno je zatím, přiřazením, já bych potřeboval strčit teď dovnitř, dovnitř nějakého cyklu, cyklu, který by prošel jeden argument za druhým a pokaždé by ten argument zpracoval a posunul se na další argument. No, takže to dělá ten for cyklus, čili žáknu for, název proměné, tak tady zvolím data, protože to je to nejjednodušší, nemusím nic dalšího měnit a celý ten zbytek, co jsem tam měl, teď akorát zanořím dovnitř tohohle dovnitř cyklu. No, takže takhle se, se zpracování jako na tvrdou nějakou souboru stane zpracování libo, libovolného množství souborů. E, možná bych ještě mohl zkontrolovat, jestli tam vůbec nějaký argument mám. Tomu skriptu by to nevadilo, ale možná uživatel by mohl vědět, že nezadal název souboru, tak se jako ní nestane. No. Takže mám tady test, jestli počet argumentů, které tam teď momentálně mám, je větší než nula. Nebo není. Pokud je to právě nula, čili nemám žádný argument, tak vypíšu hlášku, jednak vypíšu help, jak se má používat a řeknu, že mi chybí název souboru, který bych chtěl zpracovávat. No, a protože předtím jsem, jsem používal jenom jeden soubor, tak výsledkem bylo jenom, zase jenom jedno video. Teďkom těch videí budu mít víc. Jednak si, takže bude se, budu muset nějak rozlišit ty jednotlivé videa, tak já ty videa pomenu stejně jako názvy těch souborů, které jsem dostal. No, takže to, co jsem dostal uživatelé, do tak za to přidám tu příponu, kterou si řekl, nebo nějakou výchozí, a takovéhle video vytvořím. Mimochodem, přibyl tam ještě přepínáč Y, jako yes. No, přepínáč, který některé příkazy mají, takový přepínáč, to se hodí i v reálném životě, především do manželství. Čili na každou otázku to odpoví yes. No. Pak je samozřejmě důležité, jako na co se ptáte. Ale e, Takže tohle, když už tam ten soubor bude, tak se vás to neptá na přepsání, ale prostě to automaticky přepíše. No a protože já možná při tom zpracování budu zpracovat více těch souborů a budu tam mít více těch dočasných, dočasných e, obrázků, tak bych to přece jenom ještě měl vždycky pročistit, než začnu zpracovávat, zpracovávat další argument. Jo? Čili to rozšíření na libovolný počet argumentů je relativně relativně snadné. Tak. Čili, když takovýhle skript, teď už ho nebudu jmenovat prototyp, ale řekněme, že anim, jako animace, zavolám, tak mi to řekne bez argumentů, tak mi to řekne, mm, takhle to máš používat a chybí ti tam název toho souboru. Ideální je to takové, když, ten, když jsem zvyklý na to, že jsem líný a nechci číst dokumentaci, tak já vezmu akorát z té nápovědy, co mi to říká a zkusím to použít. Jo, nekoukám na to co, to, co, tam je. A když vím, že dělám skripty tímhle tím způsobem, tak se na ty svoje skripty můžu spolehnout. Takže já tam klidně dám nějaký název souboru. Řeknu to data file, co mi to říkalo. Dej tam data file, tak jsem tam na data file. Možná to bude fungovat, možná ne. Když ne, tak se to bude stěžovat a já podle té hlášky poznám, o co mi jde. Jo? Poznám, že jsem nezadal existující soubor, že ten soubor není čitelný, nebo že je prázdný, nebo že má špatný formát. Prostě mě to provede samotného tím skriptem, protože velice často, asi to víte, když se jako vrátíte ke svému vlastnímu skriptu za půl roku, za rok, tak je to podstatě cizí skript. Takže je dobré, když se to pak k vám chová jako příjemně, protože jste si tím jako ušetřili pak do budoucna spoustu práce. Čili zase výsledek je soubor, já jsem tomu tentokrát dal menší, menší, množství dat, čili když se ji zobrazíme, tak uvidíme jenom, myslím, že prvních 100, prvních 100 hodnot animaci. No, takže takhle nějak by mohl vypadat, vypadat skript, který můžete někomu dát a někdo ho může pochopit a dál rozvíjet, nemusíte se třeba to splně stydět, A nebo aspoň sami za půl roku, za rok si nenatlučete, protože jste zapomněli něco, co vám tenkrát bylo samozřejmě jasné, jak se to má jmenovat, kde to má být a tak dále, jaký to má mít formát. Za půl roku, za rok už to úplně jasné není, nebo je to totálně nejasné, takže vás to tím, před tím, vašimi chybami vás to ochrání, a pomůže vám to projít tím, tím celým procesem. Tak, čili uh, to je ode mě vše. Myslím, že jsem to stihl dokonce i tady na začátku s, nějakou, s nějakými drobnými problémy. Takže uh, děkuji za pozornost a pokud jsou nějaké dotazy, tak se určitě ptejte. Tak je prosto na dotazy, já budu nosit mikrofon a ti to slyšet na záznamu, protože bude záznam samozřejmě. Dobrý den, já jsem jenom takový dvě maličkosti postřednu během té přednášky. Jednak v tom cyklu for data, tak tam asi chyběl ještě ten konec for data in, mm -hmm. aby se zpracovaly všechny soubory. Jo, jo. Myslím, jestli mám pravdu, jenom jsem to tak postřehnul. Ano. A potom je tam ještě druhá věc, a to je opravdu maličko, z tom egrepu, jak se testuje, e, jestli ty data jsou v pořádku, tak asi by tam byl ještě vhodný přepínač minus k v, který vlastně nebude vypisovat ty nalezený, nalezený vlastně špatné data a přijde jenom k té chybové hlášce. Mm, ano, děkuji děkuju za připomínky nebo dotazy. E, ano, všimli jste si dobře, že v tom for cyklu byla jenom for proměna. A chybilo tam to obvyklé IN seznam hodnot. Vy byste tam samozřejmě mohli napsat IN a jako seznam hodnot byste tam potřebovali vygenerovat argumenty. Argumenty přikazuje řádky, které jsou proměné dolar zavináč a datu do Čili ten zápis by byl FOR data IN v uvozovkách dolar zavináč. A protože to je docela typické nebo časté, že se zpracovávají argumenty, tak vy, když v úplně vynecháte tu část in a seznám, tak se automaticky prochází argumenty toho skriptu. No, čili to je jakoby chování toho for cyklu, a který vám šetří práci. Často se objevuje for, i, for data in, dolar hvězdička, nebo zavináč, ale bez uvozovek, což vede na spoustu problémů. Když tam vůbec nedáte, tak máte nej nejlíp vyřešeno, protože Prostě problém nastává. Druhá, druhá otázka, druhý komentář, ano, určitě by v tom grepu mohlo tam být přepínáč Q, jako quiet, aby vám nevypisoval nic na výstup. Uh, otázky podle toho, co chcete. Jo, možná byste chtěli vidět tu řádku, která zrovna neprošla tím testem a kde ta, kde ta chyba je. Tak jsem tam nechal, jinak samozřejmě... Máte pravdu, kdybych tam ty uh, chyby vidět nechtěl, tak bych tam dal ten, to kvéčko, aby to nevypisovalo. Jo. Případně by tam ještě pro urychlení, když mám v, v tom souboru jako hodně těch chyb, třeba typicky dám tomu úplně špatný soubor a na každé řádce chyba, tak je zbytečné vypisovat celý soubor, tak bych tomu grepu ještě mohl dát přepínáč minus M, který říká a minus M1, je, což omezí počet těch nalezených případů na jednu. Prostě vypíše to tu první chybu? a neotravuje to s těma všema ostatníma. To by taky šlo ještě lepší takové. Děkuji, že jsem odpověděl. Jo, tak jo, děkuji za pří Dobře, ještě nějaký dotaz máme z pléna? Tak, děkujeme moc za první přednášku. Díky. Děkujeme.